Zdraví opět u Farmingu. Jde se sklízet ta čtyřka. A na tohle pole už mám nachystaný těžký vyfikundace. Co se týká kapacit. Tady s tím fešákem. Že jo, tady tyhle ty šílený kombajny, ty oni nechcou nějak jezdit na to folouní. Jezdí jako když jsou nachcaný. Tak já s ním tady takhle prásknu. Ještě jsem se stínul sebrat značku. Strojů nebude, bude jenom jeden. Souhra ti dám 4. No, vyzkouším, co to ukáže na automat. A to by šlo. To by šlo. Takže uložit 14 M4S. To máš ten blbákov na slámu. Jo. Se chytá poprvý, jo. No a tady si musí tam dojedu.
už nějak pomalu. Kapacity jsem si tady teďka takhle těžce napumpoval, abych nemusel lítat široko daleko nebo jezdit přes obilí, tak si v klidu ke každému dojedu, nabrindám do couráku a odpádluju pěkně v klidu, žádný stres, žádný násilí. Ano, ulož si to. Tam toho jsem takhle poslal dopředu, protože jako první zakousne do pole a budu vědět, kam poslat potom toho svýho.
Tak, tady si takhle na něj pěkně počíhám. Vysypu, hodím to Elišce do mlejna a pak se vysype ten druhej.
No, tady tyhle ty dvě pole, komplet, rozhozvápna, hnojení, orání, kultivování a setí, tak tady tyhle dva kousky měly přes 600 hektarů. Tak 630 nebo 650 hektarů dohromady. A to si myslím, že dám tady na tomhle jednom. No, možná je menší než tady ty dvě. Ale bude tady to hodně. Kolik už teď mají nakousaných hektarů? 9. Jo, tady mám vysázeno stromů 0. Tady jsou vlastně ty stromy, co jsem přetáhnul ze sejfu do sejfu. A si říkám, sakra, jsem vysazoval stromky, že tady není ani prd. No, to jsou ty stromy vlastně přetažený z toho sejfu z jednoho do druhého. Ještě si hodím značku na ten mlejn. No, jsem si asi trošku zkomplikoval život. Jo, navýším kapacitu, abych nemusel přes obilí a teď stejně přes ní poletím jednou.
A jaká byla, panečku? Se budu muset potom podívat, kde jsou ty statistiky na ty stromy a dopsat si to tam. Jestli tam, myslím v tom XML-ku, že jich tam bylo 191. Prdět na to, nebudu se tím trápit. Ještě stromky mám a je to. Budou stromky pouze jako kácený a je to. A kde jsem ty stromy ukradl, na to už se historie neptá. Jo, kde jsou, a tady už jsou. Tohle z toho, to je.
co ten? Ten už bude? Ještě dojíždí. Srnka brnka. Chlpatá svině. Že jedu blbě. Ne. Já jsem se teďka zapřemýšlel a to je strašně nebezpečné. Za první z toho bolí celý člověk a za druhý vždycky jedu někam úplně do čá.
On má přejezdy a já jsem ho nenastavil, že jo? Já si říkám, proč jede tak. Jakože když se reamaluje. Sem, kde to máš? Práce, polní, jízda na poli, pojď. Nezdržuj se, vůbec kluku. 15. Já jsem ho vůbec neto. Ten by měl být nastavený. No, hned to je jiný průvan ve vlasech. Tady je rajtu. Tady rajtu je, takže to je... Jo, takže toho nechám taky přejet na druhou stranu a pošlu ho někde tady odsaď.
Tak, tebe na chvilku zrychlím. Tak. Pojďme se do toho opři. Máš tady dvě souvratě navíc. Tak. Ruky mazat. Tady šmoulíš. Jeden, dva. Tak, a je to, můžu mazat, kluci. A já taky. Počká, to tady mám. Ne. Ty vole, tohle mě. A věřím tomu, že kdybych si teďka to automatické ukládání po těch 15 minutách vypnul, tak se mi to zesere. Jo, kdybych si to měl vypnutý, tak mi se nebude skákat tady tohle to okno pořád. Kde je ten lane? A tady nic nemám, takže já to můžu tady, jo, nahulváta. Ale ne, kapacity mají velký, mají toho dost, nebudu takovej dobytek. A nebo se by to byl tyto? Ne. Víš, a ono to láká, ono jak je to neto, nezasetí. A jak ono to zase není tak daleko. Je to jenom kousek.
A kolik už to tady je? 600? 800. No a hodinka v trapu. Nic, tak já se s ním ještě svezu dolů, aby najel na ty řádky tam. A uděláme pá. Tam stáhnu rychlost, aby se někdy nepotkali.
Aha, já si říkám, že proč to nebliká, ono vlastně nejde nic ovládat, když je tam ten halojizován. Jo, teďka mi to nebude dělat žádný velký bobky pěkně, jo, že mi nikde uprostřed toho pole nikde nezastavuje, protože má zpoždění. A ten by to měl docupitat na druhý konec. Ale teda, že by si nějak, ty krávo, bože, já se vždycky trefím do tohohle ukládání, mámo, to je věc. Aha, já mám zase tady, já mám tady ošizenýho, zase na tempomatu. Já se říkám, proč jde jako pokakáne. Já jsem měl teďka uškrcenýho na tempomatu. Tak já si ještě trošku, teď už se ho stáhnu. Já mám to na těch 18. Ten náskok kluci mají dost velký. No, takže já se loučím a zase někdy při nějaký blbosti příště, čus, bus, autobus.